celá ta akce je dělaná proto, aby lidé měli s armádou kontakt, aby věděli, co dělá, jak to dělá, kam jdou upřímně řečeno taky peníze daňových poplatníků. Ta akce určitě má v tomhletom smyslu svůj jasný význam. Už vlastně čtvrtý rok ten rozpočet roste, ta armáda se dostává do kondice. Upřímně řečeno, ty elitní jednotky nebo řada těch jednotek vždycky odváděla špičkovou práci, ale samozřejmě za podmínek, které kolikrát neodpovídaly tomu, co by si ty vojáci a vojákyně zasloužili. Takže snažíme se, aby se to lepšilo a ono se to lepší, to můžu s plnou odpovědností říct. Mluvil jsem o tom, že rekrutujeme, že nabíráme. Já jsem vlastně i vyzval, kdo má zájem, mladý muž či žena, jsou tady rekrutační stánky, dostane tam veškeré informace. My jsme schopni vlastně pokrýt celé spektrum těch profesí, opravdu od těch dělnických až po nějaké špičkové vysokoškolské, čili myslím si, že armáda je pořád atraktivní zaměstnavatel a hlavně jsem popřál těm lidem, že ta armáda, která je tady dneska pro ně, tak ne, to není jenom dneska, ale že to je 365 dnů v roce a že se na ní mohou spolehnout. Bahna 2017 to je jedna záležitost, jedna akce, která je určená pro veřejnost, pochopitelně, ale na druhé straně je to závěr cvičení a průřezem na tomto cvičení se zúčastňuje jak pozemní vojsko, letectvo, vojenská policie, ale i civilní prvky. Dnešní den je tady 1400 vojáků, 500 kusů techniky, procvičovali se úkoly, které armáda plní při obraně území. Následně se procvičovaly činnosti, které jsou spojeny s eliminací nepřítele, který vnikne na toto území. Jsem rád, že ty bahna dneska mají 28. ročník a nejsou to jenom bahna, jsou to dny NATO, je to cihelna, která je ve východních Čechách, je to spousta akcí, protože my chceme ukázat veřejnosti, daňovým poplatníkům, za co dávají své finanční prostředky, za co se kupuje, jakým způsobem armáda působí, co je schopna dělat ve prospěch obyvatelstva, ve prospěch České republiky. Zemí je vyčištěné, tím pádem se stahují zpět do rojů.